fotografování. A hned jak bude dofotografováno, tak vás tady v sále pomalinku poprosím, abyste si připravili tu finanční hotovost, kterou jste si přinesli. A jste připraveni na to, že dnes večer budete věnovat studentům na tanečním parketu, neboť za malý okamžik, hned jak všichni fotografové budou pryč z tanečního parketu, abychom nepoškodili jejich fotoaparáty, určitě velmi drahé. Tak pak si společně všichni tady v sále, hlavně hlasem maturantů, odstartujeme ten stříbrný déšť. Předal se také dáreček na tanečním parketu panu Křivnímu, ano. Krásné kolo, určitě se hodí, teď přesnou už se může hned začít na něm báječně jezdit.